zoufal, co tě pobaví, nechci žvát. Předvedeme, jak se tady vykoupeme, nejmladší účastník bude naše Eva, doktorka. A nejstarší bude jako obvykle Ladislav Nicek, 96 let, který přijel za vámi až z Olomouce. A prakticky od svých 50 let provozuje, tedy skoro přes 40 let, provozuje tady tento sport. Zdánlivě to vypadá, jak vidíte, že náš předseda oddílu Michal Moravec, který prvá křtitel. Michale, řekni něco divák. Děkuji za mikrofon, dobré odpoledne, novoroční, přeju hodně zdraví všem. Nebudeme vás dlouho zdržovat našimi exhibicemi, jenom tak zhruba půl hodiny. Já se musím vzdálet od toho reproduktoru, protože jinak to má zpětnou vazbu. Takže vidíte nastupovat otužilce. Někteří už jsou úžasně přítomní zde, ještě než jsme přišli mít ten zbytek z rugbyového hřiště, kde nám poskytli pan Helán, Petr Helán. Společně popřát a uvítat ten nový rok takovým tím netradičním přípitkem. Ten šampusový, ten už proběhl asi zřejmě u každého z vás o půlnoci. Doufám, že to proběhlo u vás všech ve zdraví, v pohodě. Zdar, zdar! Tak. A nyní mám velkou čest, určitě moje předřečkyně Vlasta Čudanová mluvila o tom, že tady máme nestora zimních plavců, který přijel z Olomouce. Ladislav Nicek to vzal vlakem po vlastní ose. Já ho tady vítám. A tak jako každý rok i letos bude kmotrem nově křtěných otužilců, kterých máme letos nemnoho. Já nevím, jestli za to může ta trošku zakalená voda řeky Svratky, anebo jestli je to tím, že nám těch otužilců nějak nepřibývá. Nás už je v Brně asi 45 každého individuálního přání. Tak a teďka k programu. Vidí potom ti šašorci typu žlutá zástěrka a podobně, tak to jsou takoví, kteří nevědí, kam se zrovna přidat, jo? Tak. Dnešní program je takový, že pokřtíme 4 nové otužilce a pak se... Já vám zopakuji formulku o řece Svratce. Ať... O řece Svratce, ať se ti vždy snívá. A... Ty měj rád v létě, i když je zima. To je naše křtící formulka, kterou tu říká už potišeš Michal Moravec další. Malich Radislav z Trenčína, až z Trenčína přijel. 80. ročník, úžasné, gratulujem. Takže... Další, Wolf Miroslav, Brno, ročník 75, věříme, že bude to nový účastník oddílu Lokomotiva Brno. Srdce tvoje vždy snívá, ty měj rád v létě, i když je zima. A další se připraví. Gratulujem. Další, Radomír Suchomba.
ročník 56. Už absolvoval několik závodů se zimní plavci a je právě křtěn. Přeci srdce, ať srdce tvoje vždy snívá, umírá v létě, když je zima. Tak, já jsem zapomněl jednu důležitou věc, a to vyhlásit nejlepší, počítáme zhruba ze 120 plavci a bude se tady soutěžit na tratích od 100 metrů do 750 a všichni říkají, že brněnská voda je taková, že v Brně je ta soutěž pravdy, kde se ukáže nejenom, kdo je výborný plavec, ale kdo to taky vydrží, protože ta voda z přehrady opravdu je hodně kousavá. Takže, vážení přátelé, vidíte, naši další otužilci přiběhli až z dalekých brán. Dneska ve Svratce, tak je to správné. A za několik týdnů budeme plavat ještě v Břeclavi na soutoku Svitavy a Svratky.